Robert Zlocha, profesionální trenér psů, právě teď je naproti mě tady u nás ve studiu. Hezké dobré dopoledne, vítejte v blízkých setkáních. Dobrý den, vaše, děkuji za pozvání. Roberte, řekněte mi na úplný začátek, profesionální trenér psů, to je povolání, které tady nikdy nebývalo. Troufnu si jako odhadnout, co zhruba děláte, ale co všechno spadá do profese profesionálního trenéra psů. Já nebudu říkat to profesionální, to je na mě příliš složité slovo, prostě trenér psů. No, trenující? <laughs> to jo. Ale my... to tady bylo, že jo. Mm -hmm. Byly kdysi a jsou doteď takové ty klasické cvičáky, kde přijdete a s Pejskem nebo nebo se Štěnětem a máte tam tři, pět, deset, 20 psů. A vlastně ty trenéři, nazývali se možná výcvikáři, ale vlastně pro mě je to něco podobného. Trenér trénuje, takže ono je to vlastně podobné. Mm -hmm. No dobře, ale nikdy nebylo to, že můžu kontaktovat trenéra psů. On přijede za mým psem, já nevím, ke mně na zahradu, na chalupu a tam ho jednou, dvakrát týdně. Cvičit, když to zaplatím, samozřejmě mm -hmm. to už dneska jde. Přesně tak. Ale za stolik trenérů to nenabízí. Mm -hmm. A většinou, co znám, ty zkušenější trenéři, tak spíš trénují u sebe na cvičebně nebo mm -hmm. někde v parku a případně pak za klienty někdy přijedou domů. Aha. A já osobně jsem na začátku dělal hodně výjezdní lekce a postupně jsem s nich ustoupil a teď dělám 95% jsou lekce u mě, na cvičebně nebo v parku, protože jsem zjistil, že když za těmi lidi, lidmi jezdím, tak oni jsou pak takový lenivější. Že se mi vlastně tolik nechce, že už to mají všechno naservírované, že prostě přijde trenér domů a vytrénuje pejska a většinou pak méně cvičili doma. Takže jsem začal teďka uplatňovat to, že první přijdu hezky na cvíčebnu, a tím ukážu, že fakt mají zájem, že chtějí prostě s tím sem pracovat, a potom a jdu třeba za nimi za domů, a kde řeší nějaký konkrétní problém. A funguje mi to daleko lépe. Mm -hmm. Ale na začátku jsem těch vězních lekcí měl hodně. Mm -hmm. Mě baví ta představa, že před takovými dvěma lety byste tady neseděl, protože obsah jsem toho moc nevěděl, ale potom, co jsme doma měli 20 let kocourky a bohužel už jsou v kočičím, neby si pořídili psa. Mm -hmm. Naši posluchači znají našeho vypětatobyjaše i jeho. Mm -hmm rozhlasový pořad. Jdu na to šalemou, řeknu vám to otevřeně. Potřebuju poradit v několika věcech a než bych platil trenéra, tak jsem si vás sem pozval, abych měl ty rady zadarmo. Chytře na to jdete. Řík, Já vám to říkám takhle transparentně, prosím vás, jako, a věřím, že ty rady, které budete dávat, že je ocení i naši posluchači. Teď jsem jako si říkal, když jsem v úvodu nechal svolat všechny psy k rozhlasovým přijímačům, jak to vnímá pes, jako je u rádia, může pes poslouchat rádio, vnímá tu hudbu, nebo slyšel by mluvené slovo? vnímal? Může, záleží podle mě od psa a teďka nevycházím z nějakých studií, ty by možná říkali něco konkrétního, ale mám zkušenost, že když jsem byl například v radiožurnálu nebo někde v televizi mm -hmm. a měl jsem tam rozhovor, tak mi klienti říkali, že jejich psy, kteří ignorují rádio, ignorují televizi, tak najednou šli k tomu rádiu a koukali na něj, nebo koukali na tu televizi. Ano. Takže rozpoznali tu frekvenci, no ten, ten hlas, že jim je povědomí. Otázka, nakolik potom vidí třeba v té televizi a toho člověka, nakolik ho vnímají, protože tam to frame per second, to znamená ty obrázky za sekundu, které tam jdou, mm -hmm. a jsou, pokud se nepletu, Pomalejší, a než to oko psa. To oko psa procesuje daleko víc obrázků za sekundu než naše, mm -hmm. takže jim se nezdá televize taková plynula. Takže pak záleží od psa, jestli to skutečně vnímá jako obraz, který, který jde dál, anebo to vnímá spíš jako sérii obrázků a může to prostě vnímat jinak než, než my. počkejte, my jsme rádio, my oslovujeme samozřejmě mladší posluchače, mm -hmm. starší posluchače, ne, posluchače v cizině, ale nevím, že bychom někdy vysílali pro psy. To by bylo ideální, protože doba je taková, i bez potřebuje svoji rozhlasovou stanici a my jako jako veřejnoprávní médium musíme u, jako, jo, jako, ukojit všechny. Mm -hmm. I psy. Mohl byste teď tedy promluvit ke všem psům, kteří poslouchají dvojku? To jsem ještě nezažil, ještě to tady nikdy nebylo, připadám si trošku jako blázen, ale proč ne? Vy jako odborník, že byste přivítal i pejsky. Víte? To mi vlastně ještě nikdy nenapadlo takhle jako a promluvit ke psům. Na přes jistě, rádio. to víte, že jo? Takže psy České republiky, sjednoďte se. Udáme v spouru pozitivních metod. To je na to, bylo rovnou i s výzvou, to byl pro letáři všech zemí, spojte no, se. Kolikrát má možnost takhle promluvit ke všem psům, že jo? Takže no nikdy, to, bolo, můži, to, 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 to bylo A ty pozitivní metody, to je téma, které dneska taky probereme. Díky tomu, že hostem blízkých setkání je trenér psů Robert Zlocha. Roberta, existuje nějaká, řekl bych, móda nebo trend ve vychovávání psů? Dělá se to jinak než před 20, 30, 50 lety dneska? Víme o pejscích víc. Určitě. Si myslím, že největším otázka je si to nazvat trendem, ale řekněme, že jo. A toho výcviku jsou pozitivní metody. Nebo jak to nazývám já, moderní etický trénink. Uh -huh. A ono to už přišlo vlastně někdy v v 30. 40. letech, a kdy na to došly spíš věci a vlastně dali to do praxe. Ale když tehdy přišli s tím za výcvikařema za, nebo za chovateli a ukázali jim to, jak to skvěle funguje, tak pro ně to bylo tak zvláštní, že by to šlo všechno po dobrém a že jim řekli, že jaká, jak, jaký je ten chovatel. Jako dejte mi kontakt, dejte nám kontakt na toho chovatele, protože proto je ten pes tak skvělý, protože máte určitě dobrého chovatele. Uh -huh. A oni se jim snažili se vysvětlit, že ne, že to je právě těma tréninkovými metodama. A ti výcvikáři v té době byli tak vlastně jako, jak to říct, prostě měli ty obzory zakryté, ano. že to odmítli, takže oni šli za o, o, filmovýma producentama a tak dále a vlastně vydělali na tom miliony, no miliardy dolarů, protože dokázali naučit zvířata to, co předtím buď nikdo nedokázal, nebo to dokázali udělat za daleko kratší dobu a efektivněji. Takže vlastně k těm psům se to díky tomu vozovká hloby toho prostě a toho oboru, který byl Aha. klasický a prostě konzervativní, se to dostalo až mnohem, mnohem později. A ve světě někdy kolem možná 80. léta, kdy to začalo se víc v vozovkách rozmáhat, pak 90. léta byl skutečně velký nástup a postupně se to dostávalo i k nám. A dneska už je to vlastně standardní metoda, kterou zvlášť ve větších městech můžete najít vlastně už u mnoha trenérů. Uhum. A v těch vesnicích nebo na menších městech to pořád ještě může být problém. Tam jsou většinou ty tradiční prostě výciková střediska, kde se jede prostě posledních 50-80 let pořád stejně bez uhum. změny. Uhum. Všichni asi udělali to, co my, že když jsme očekávali narození kýženého Pejska, tak jsme si nakoupili všechny možné knížky v knihkupectvích, nasávali jsme desítky různých metod, dívali jsme se na internetu, na YouTube cvičitelů. Je to dobře? My jsme těch metod znali x a vlastně až jsme dostali hrůzu z toho, že to uděláme špatně a toho psa zkazíme a naučíme ho něco blbě a vlastně člověk se dostal do stresu, jak když čeká dítě, že, že vlastně nebude vědět, co s ním. Je to dobře? Tahle ta, řekl bych, přepříprava. Je to dobře a myslím si, že to je velice dobrá otázka, protože to řeší mnoho majitelů, kteří jsou zodpovědní a nechtějí tu výchovu nechat jen tak. A že vlastně skoupí ty knížky, dívají se na všechno a často pak v tom mají guláš. Ale no. je to dobře, že se chtějí vzdělávat, mm -hmm. A ale v tom je potom skvělý, buď si najít nějakého, nějakou osobnost trenéra a podle toho se zkusit začít na začátku řídit, když jim to vyhovuje ten člověk lidsky těma metodama, ale potom je vždycky nejlepší prostě skutečně naštívit toho trenéra, anebo si to otrénovat, Vyzkoušet si to, hm. protože je to stejný, jak kdybyste chtěl se stát fyzioterapeutem a načetl byste si o tom všechny knížky. To je fajn, ale vy si to musíte potom prostě jo, to tělo pod těma rukama osáhat a vyzkoušet si to. Mm. A to je stejný s těmi psy. Vy si potřebujete ty, ty metody v praxi vyzkoušet, co jak funguje. A v tom je skvělý potom ten trenér. A pokud je zkušený, tak vám může ukázat, co funguje, co nefunguje, a navést vás na to, i co třeba funguje dobře pro vás a pro vašeho psa. Mm -hmm. Protože jako trenér mám vždycky nějaký takový košíček metod a různých, různých, a různých technik a vždy se psem vyzkouším to, co si myslím, že mi funguje nejlíp u většiny psů, ale když to nefunguje, tak hned převodím trošičku výhýbku a upravím si to tak, aby mi to co nejdřív fungovalo a aby ten majitel z toho měl radost a viděl, že se někam posouváme. Mm -hmm. Já už teď slyším některé naše posluchači, jak si řeknou: No jo, to je taková móda a on chce, prachy z locha, aby jsme se k němu objednali a vycvičil nám se. mi toho našeho punťu jsme si přivezli a sami jsme ho vycvičili a je hodnej. Je to nutnost mít trenéra? Dá se vychovat pes i bez těchto těch všech odborných znalostí? A, není, dobře? Jo, není to nutnost a dá se, jenom ty šance se prostě snižují. A čím máte větší štěstí na psa, tím je větší šance a čím víc to máte třeba v sobě, že to je pro vás přirozené. Mně se často stává, že šikovní trenéři jsou, v vozovkách trenéři, myslím klienti, uh -huh. například lidi, kteří jsou sportovci, mají zkušenost s koordinací, s timingem, s přesným časováním, prostě toho, kdy něco říct, kdy něco udělat. A nebo naposledy jsem měla na tréninku učitelku, která byla skvělá v tom, že to velice všechno rychle chápala, protože sama učí děti. Uh -huh. Takže vlastně všechno to pro ní bylo vlastně takové, takové hrozně intuitivní. A nebo například lidi od koní. Od jiných zvířat, který jsou, už mají, mají trošku protocit. Takže ano, můžete vychovat toho psa, ale musíte mít trošku štěstí na sebe, že vám to jde. Musíte mít štěstí na psa, že je pohodový, protože když je to pes, který má třeba tu povahu náročnou nebo měl náročné mládí, myslím ty první měsíce, a má nějaký problém, a tak tam už často skutečně tu pomoc potřebujete, nebo vás to bude stát například desetkrát víc času, anebo se vám to ani nepovede. A stejně tak musíte mít štěstí trošku na prostředí, protože rozdíl vychovávat psa někde na venkově, nebo pokud Budu mít někde v lese v lese baráček, uh -huh. tak ten pes vlastně tam není vystaven příliš mnoho podnětů. Takže jediné, co vás bude možná zajímat, aby nelovil zvěř. Ale pokud budete bydlet v centru města, tak najednou tam máte mnoho dalších psů, což je často nejnáročnější. Máte tam auta, máte tam mnoho lidí, máte tam kolac, máte tam děti a je tam tolik věcí, na které uh -huh. ten pes může reagovat a na kterého byste ho měl naučit, a že vlastně potře není potřeba reagovat. Takže toto kombinace vždycky těchto tří faktorů. Majitel, pes, a prostředí. Takže pokud někdo řekne, že všechno je vina majitele, tak já bych nesouhlasil, mm -hmm. protože to je vždycky tahle kombinace. A jeden ten faktor může být velice silný a v tu chvíli dokáže zastínit i další. To znamená, pokud já budu velice šikovný člověk nebo trenér, tak dokážu zvládnout toho psa, který má problematickou povahu a žiju v náročném prostředí. Pravděpodobně to dokážu zvládnout. Pokud budu mít štěstí na psa, který bude, bude skvělý povahově, geneticky. Tak, můžu být horší trenér, můžu mít náročné prostředí a všechno půjde dobře. Roberte, důležité rozhodnutí. Řekli jsme si, že si koupíme psa. A nebo někdo, kdo třeba měl psy, chce si vybírat pejska, co udělat v tu chvíli. Mně se otvírá kudla v kapse, když člověk čte v dnešní době o všech těch množírnách. A já říkám, že pokud si někdo prostě koupí psa u benzinové pumpy pod rukou, tak nemůže čekat nic dobrého. Existuje nějaká rada, jak tohleto, jak tohleto, jak tohleto ošepovat, hezky česky řečeno? A z mého pohledu úplně ideál je zajít do utulku. A protože v tu chvíli můžete pomoct nějakému psovi, a který, který dostane tím pádem druhou šanci. A protože těch psů teďka je to, je to lepší, lidi se nabrali hodně psů z útulku, ale vlastně vždycky ty útulky bývají, bývají plný, no, bývá tam hodně pejsku. Technická Takže, poznámka, někdo může na to říct, no dobře, ale potom nevím, jaký byli rodičové, odkud ten pes pochází, nevím, co z něj vyroste. Jo, ale zase vidíte často už dospělého psa a vidíte, jak se chová. Můžete si ho vzít na procházku a můžete odhadnout, jestli je to na vaše síly nebo jste schopný s tím pracovat. A případně v vozovkách to, co ušetříte právě na tom, že nemusíte platit toho papírového psa, mm -hmm. tak můžete investovat právě do tréninku nebo do vzdělání a nakonec si z toho odnést možná daleko víc a ještě pomoct nějakému psovi. Takže to je první věc. Pokud člověk se cítí, že chce do toho dát tu energii a je schopný tomu psovi pomoct, i kdyby měl trošku nějaké problémy, a tak vždycky těm klientům říkám, zkuste se první podívat do útulku, těch psů je prostě strašně moc. <tějí> Pardon, zeptám se zase, mě napadá <tějí> takových otázek, na všechno se musím zeptat, mám na to jenom hodinu. Co takové to, že někdo přijde do útulku a řekne, no ona si za mnou hned přiběhla, ona si nás vlastně vybrala dát na tohle? A Má ten pestu intuici, že když tam přijdete, k vám přiběhne, řeknete si, to je on, když si za mnou přiběh? A nebo je to lichá představa, že to takhle funguje? mně, se tahle ta představa líbí, protože vlastně, a o čem je ten, ten pes? Je to často o emocích, že si vybráme psa, protože chceme parťáka, chceme někoho, kdo k nám přil, budeme mít rádi. Takže pokud někam přijdeme a ten pejsek je z nás značený, tak samozřejmě je to pro nás nějaký plusový bod a říkáme si, OK, spolu asi budeme budem vycházet. Takže ten pocit je podle mě důležitý, ale neměl by zastínit potom tu, tu objektivní realitu. Mm -hmm. To znamená zkusit skutečně se vyptat na toho psa, jakou měl historii, jaké má problémy. A pokud například ten pes měl problém s dětmi a jsme bezdětná rodina a neplánujeme děti, tak to může být super. Mm -hmm. Ale pokud mám tři malé děti a ten pes předtím pokousal jiné děti, a tak je to velice špatný nápad. A už jsem to víckrát zažil a málo kdy to dopadlo dobře. Většinou ty lidi nakonec toho psa dali, dali pryč. Takže v tu chvíli si člověk může ušetřit nejenom svůj čas, ale vlastně i tomu psovi může ušetřit další nějaké malé, řekněme, trauma, protože zase se musí stěhovat s toho útulku někam a zase zpátky do útulku. Takže ten pocit je důležitý, ale zároveň podívejte se na tu situaci, na toho psa, jak se chová, jaké má problémy a zkuste ho vyvenčit, udá se s ním procházku a podle toho se rozhodnout, jestli je to ve vašich silách. Co varianta druhá? My jsme to udělali tak, že jsme měli vybraného vlastně psa, protože jsme chtěli vypeta, po kterém jsme pošilhávali, tak jsme měli vybranou chovnou stanici a pomalu už jsme nakupovali věci pro Pejska. Když se nás ptali v tom z kolik mu je, tak jsme řekli, že maminka ještě nezačala ani hárat. My jsme měli vybranou maminku, věděli jsme, jaký je to rod, jaký Pejskové tam jsou, měli jsme dobré zkušenosti s tou chovnou stanicí, takže vlastně jsme byli u toho, když maminka začala hárat, byli jsme u toho, když přijel tatínek, byli jsme u toho, když se narodili A od chvíle, kdy jsme směli za nimi chodit, tak jsme za tím svým chodili, že vlastně aniž by ještě viděl, tak už nás měl načechané, takže když jsme si ho potom v těch dvou měsících odváželi domů, už nás vlastně znal. Není to už moc? Nebo je to, je, je to zodpovědný přístup? Já myslím, že to je skvělý přístup. A ale zase jsme tomu... nevěděli, co si vezeme domů, tak pámu, trefili jsme to. Jo, ale často jedna z nejdůležitějších, nejdůležitějších věcí u toho chovatele je podívat se, jak je ten pes jeho. Protože to, že chovatel má 10, 20 různých titulů, je hmm. skvělé. Říká mi to, že pravděpodobně ta kvalita těch psů bude vyšší, ale pořád mi to ještě neříká, jestli ten pes je úplně vyrovnaný. Protože jsem zažili chovatele, kteří měli tyto tituly, ale ten pes byl neurotický a často štěkal, nebo měl separační úzkost a ty štěňátka se vlastně učí často od té Feny. Takže pokud vidím, že ta fena nemá ráda lidi, štěká na každého, kdo tam přijde, a nebo má separační úzkost, když lidé odejdou, tak začne prostě štěkat vít a tak dále, tak mám poměrně slušnou šanci, že ty štěňata si to na sebe taky vezmou. Uh -huh. Takže nejenom se snažit vybrat kvalitního chovatele, když si vybereme teda papírového psa, ale i se tam jít podívat a přesvědčit se o tom, že skutečně se nám ten pes líbí. A že ta fena, protože většinou uvidíte jenom fenu, málo kdy tam bývá i ten samec, ano. a že to je pes, bych si dokázal představit mít doma. Protože ty šňáta pravděpodobně budou mít některé rysy podobné. Čili abych to přirovnal vlastně jako když si vybíráte nevěstu, tak si jedete podívat na tchyni, abyste věděl, co bude mít doma. Ano, a, abychom tomu porozuměli. Teď je, to naprosto, teď je to, naprosto jasné. Robert Zlocha je hostem dnešních blízkých setkání tady u nás na dvojce, ale nezbývalo mnoho a teď se trošku odkloníme od psů. A já bych si tu povídal s bankéřem, možná bych jeho služby využil ne jako chovatel psa, ale jako majitel firmy s obratem, kolik tak na dvě miliardy? Do dvou miliard. Do dvou, jo, do dvou miliard, tak to by se mě netýkalo, bohužel, to bych asi mluvil s někým jiným. Jaká byla ta cesta od úspěšného bankéře k trenérovi psů? Já vím, že to bylo kvůli vašim zdravotním problémům a teď bych se nebál říct díky vašim zdravotním problémům, protože jste spokojenější, než jste byl? Jo. Určitě už i kdyby se ty oči zázračně uzdravily, mm -hmm. tak už bych se nevrátil v tom. Mm. To Teď tu možná, teď možná mm -hmm. poprosím o vysvětlení, protože ne, třeba všichni naši posluchači Jasne. vědí, uh, úspěšný mladý bankéř, mm -hmm. teď jdete samozřejmě šplháte nahoru jo. v té své já to, v tom vlastně svém postupu. Já to ten příběh byl takový, že já už jsem uh, vlastně na škole jsem studoval finance na univerzitě, mm -hmm. potom jsem uh, jezdil do zahraničí na stáže, vlastně studoval jsem uh, finance v Petrohradě, potom jsem pracoval pro finanční skupinu a uh, v Moskvě, kde jsem se potom vrátil, pracoval jsem pro uh, další finanční instituce, pro po, pro banku. A vlastně všechno vypadalo, že že budu mít tu finanční kariéru. A mě to bavilo, ta, ta práce v bance, protože já mám rád kontakt s lidmi a zároveň analytickou činnost. A to, co jsem dělal, já jsem dělal obchodníka nebo bankéře a pro tyhle ty velké firmy, tak to byla kombinace vlastně té analytiky, kde jste potřeboval rozpitvat tu firmu, pochopit, proč co a jak funguje, zeptat se na ty správné dotazy a zároveň vycházet s těmi lidmi. A byl tam ten lidský kontakt. Aha. A mě by vlastně všechno takhle bavilo dál. A jenže už na univerzitě, kdy jsem jezdil do zahraničí a součet jazyky, tak jsem jeden rok jel na prázdniny do Španělska, na Lanzarote, na španělský ostrov, ale u afrických břehů. A tam pravděpodobně po zbytcích písečné bouře, která přišla ze Sahary, no, ty zbytky přišly ze Sahary, tak na několik dní tam teplota vystoupala snad na 40 na 50 stupňů už po ránu. A dostalo se mi asi něco do očí a začal nějaký zánět v očích a ten se postupně přetavil do syndromu suchých očí. A na začátku vlastně jsem myslel, že to bude nějak jednoduše léčitelné, takže jsem chodil po doktorech, a jenže ono se to nezlepšovalo. Takže jsem začal jezdit do zahraničí, do Německa, do Rakouska, na ty nejlepší kliniky, studoval jsem o tom, kupoval jsem si knihy z Ameriky, kapky z Austrálie, taky z Ameriky a vlastně zkoušel jsem pořád nějaké různé metody, co na to zafunguje, zkoušel jsem změnit životní styl, prostě a stravu a tak dále. Ale vlastně nic nepomáhalo a postupně se to zhoršovalo a tím, že jsem pracoval vždycky vlastně často s počítačema, pod zářivkama, prostě ta, kan ta kancelářská, kancelářská práce je taková, tak se ty oči zhoršovaly. No a v jeden moment se tam sešly dvě věci, že na jednu stranu jsem byl vybrán do talentového programu a korporátního centra, kde mm -hmm. jsem pracoval, takže vlastně kariérní úspěch, ale zároveň jsem si uvědomil, že ty oči se natolik už zhoršily, že nebudu dlouhodobě schopný to vydržet. Já jsem se vracel prostě z práce unavený, vyždímaný a jenom hodinu jsem vydýchával doslova tu bolest. Mm -hmm. a, a to vám, vám bylo kolik, pardon? Kdy tohle to nastalo? Začalo to někdy, když jsem měl... Vy jste ročník, pardon. 87. 87? A začalo to, když jsem měl 23 let, 24? Takhle brzo. No, ještě na univerzitě. Aha. A profesi jsem změnil, když jsem měl 29, se mi zdá, tak mm -hmm. nějak to, to, to bylo. 29, 30. Takže ono se to táhlo nějakých 7, 8 let a ta, tak nějak. No. A, takže v tu chvíli jsem si uvědomil, že takhle to dál nepůjde a že buď udělám změnu, nebo se zblázním. Prostě. Mm. Tak, tak ta změna se dala udělat malinká. Přece i v tom vašem oboru jste mohl dělat něco, kde jste ty, šet, mm. ty o, o čem mohl šetřit, ne? Ne, ne, ne. Tam, když se nad tím zamyslíte, tak vlastně všude pracujete, uh, i tady vlastně pracujeme pod silnou zářivkou, mm -hmm. uh, pracujete tady s počítačem, a uh, používáte mobil a vlastně ty počítače, zářivky Jasně. Uh, jsou všude. A nebo i v, v autě jsem měl za klientem, to auto pro mě bylo taky náročné. Přišel jsem za klientem, mm -hmm. on tam měl zase zářivky. Takže váš jen, den byl vlastně ovlivněn často vlivy, které jste neměl pod kontrolou. To, že půjdete za klientem, který má v pohodě světla, nebo špatná světla, ovlivnilo váš zbylý den. Jestli jste měl zkažený jen, jen. den a bolela vás hlava, bylo vám špatně od oblasti nebo jste měl fajn den. Takže když jsem viděl, že mi nic nepomáhá a že se postupně zhoršuje, tak prostě o, přišla ta úvaha, že musím změnit prostě radikálně práci. A když jsem uvažoval, jak, tak jsem zjistil, že vlastně téměř žádná práce dneska neobsahuje a vlastně jako, abyste nepracoval v prašném prostředí pod zářivkama, s počítačem a tak dále. No a v tu chvíli se to sešlo, že já jsem šel na rok na nemocenskou, mm -hmm. a kde jsem ještě dával šanci těm očím prostě, aby, aby se uzdravili. No a zároveň jsem si pořídil psa a protože vždycky jsem chtěl psát, říkal jsem si, není lepší období, než když teďka budu na nebocenské, budu mít víc času. No a hned jsem se, ještě předtím, než jsem si ho vlastně pořídil, tak jsem se do toho tréninku zamiloval, protože jsem se začal číst knihy, koukat na videa a vlastně všechno mi to fascinovalo, tenhle, to, to, ten, to, učení a ještě to učení těmi pozitivními metodami. Takže když jsem si pořídil toho psát, tak jsem do toho hned spadl, našel jsem si skvělou trenérku a vlastně po pár měsících jsem se zeptal, že mě to vlastně fascinuje ten obor a jestli by ze mě byla schopná udělat trenéra Ona se první zasmála, pak dvě hodiny jsme chodili po cvičáku, ona mi vysvětlovala, jaké to má negativní stránky, jakože to není zas tak jednoduchá profese, jak si většina lidí myslí, že ty si jenom hrajš spaceky, mm -hmm. a což pak člověk zjistí, že to tak často vůbec není. No a já jsem říkal, jo, je to ono, prostě já to chci dělat, a vlastně tam začala ta cesta, kde už potom se začal, jsem se začal vzdělávat, chodit na semináře do zahraničí, na stáže k těm nejlepším světovým trenérům, a už se to takhle vlastně postupně dávalo dohromady. Až když mi skončila nemocenská, a tak jsem řekl vlastně, já končím a jdu, jdu dělat trenéra psů. Takže pokud někdo poslouchá a říká si, já nemůžu změnit povolání, vždyť jsem to vystudoval, vždyť to dělám celý život, vždyť ten kariérní postup vypadá dobře, odpověď zní, dá se to změnit radikálně a změna je k lepšímu. Přesně tak. Hmm? Vidíte, co se všechno dozvíte od trenéra psů, Jsem teda radši si povídáme o těch psech, o těch penězích, toho za stolik nevím. Jenom mě napadá, je neskutečně potřeba silná motivace, protože jsem často viděl jak u kolegů o, ve financích, nebo od známých, jak říkají, mě ta moje práce nebaví mm -hmm. a já začnu dělat něco jiného, co mě baví a většina lidí se k tomu nedostane. A myslím si, že problém je, že není tam dostatečná motivace, víc té zlaté klece nebo víc toho, mm -hmm. co funguje, protože buď potřebujete silnou motivaci, že chcete dělat to, co vás baví, ano. a nebo jak já, a že jsem potřeboval udělat změnu, protože jsem dělal něco, co mě vlastně ubíjelo Jasně. a hledal jsem tu cestu, která mě začala vlastně potom naplňovat. Tělo si řekla. Tolik bych se toho potřeboval zeptat, ale takové ty praktické věci, jak ho naučit přiběhnout. My teda doma zrovna děláme mravenčení. Máte pravdu jako takový? Kr... se to. No jistě, my děláme Skréle. krmení mravenců. Máte teda pravdu ne v tom svém videu na internetu, že člověk u toho vypadá jako blázen? Jo. On si i připadá jako blázen. <laughs> Nejhorší na tom je, že to funguje. Přesně. Konečně to by zběhá na zavolání. Jo. My tady tyhle ty praktické věci asi nemůžeme probírat, ale jak vůbec přistoupit k té výchově psa? Já mám někdy pocit, třeba když jdeme na psí hřiště nebo kdekoliv na ulici, to vidíte, jako kdyby si ten páníček hojil nějaký svoje komplexy a vychutnával si toho sloužícího psa, že mu rozkazuje. My to bereme tak jako kamarádsky, ale taky možná špatně, asi jsme málo přísní. Jak k tomu přistoupit, k tomu výcviku psa, vůbec k tomu vztahu pes, páníček? Jo, tam je ještě, jak, jak jste řekl, že přísný, tam se často zaměňuje přísnost za důslednost. Tak, ano. já můžu být napsal milý, mm -hmm. dá se říct, nemusím zvýšit hlas, ale zároveň můžu být velice důsledný ano. a říct mu, že pokud už jsem něco řekl, tak to platí a že třeba k tomu, co chce jíst, nepustím. A neexistuje, že prostě když jsem řekl ne, tak ne. To je důslednost. A lidi často, když řeknou, potřebujete být striktní, mm -hmm. a tak často myslí už potom třeba hrubost. Že musím na to psa zakřičet, musím obouknout. A to jsou dvě rozdílné věci. Pro mě ta práce ze psy je primárně o té důslednosti a o tom, že umím to, nebo naučím se psa učit. Mm -hmm. Vím, jak ho ty věci naučit, aby je, aby, je, aby je chápal. Ale vy jste se ptali, jak k tomu přizpust, přistoupit celkově. A než začnu vůbec s tím tréninkem, tak nadřazený tréninku, no, nadřazené jsou uh, základní potřeby psa. Co z nich Hrozně vlastně jako až takové kliše základní potřeby, jasně víc jsou naplněné, pes dostal nažrat, dostal vodu, ale těmi základními potřebami mám na, na, na mysli to, že a pes má dostatek spánku, že není například v rodině, kde prostě děti na něj pořád křičí, je tam kočka a tak dále a ten pes vlastně nemá odpočinek. Mm -hmm. A potom to štěně každého kouše je nepříjemné, je to stejné, jak když je nevyspané dítě, yeah. unavené. A potom mi říkají, jak to máme natrénovat. A v tu chvíli není odpověď, jak to natrénovat, ale jak nastavit to prostředí, ten odpočinek, ty aktivity ze psem, a aby ten pes to nedělal. A často, když vlastně pořešíte tyhle základní potřeby, aby pes byl odpočatý, mhm. aby měl naopak dostatek nějakých aktivit, jako je procházka, čichání, pohyb. A, a naopak neměl toho moc, protože to je stejný problém jako málo aktivit. Pokud budete ze ven s malým štěňátkem na dvě hodiny a ještě mu budete házet míček, mm -hmm. tak to štěně pravděpodobně bude tak přetažené, mm -hmm. že pak bude kousat, bude nepříjemné, nebude chtít spát. Takže vlastně tyhle základní potřeby, pravidelné jídlo, pravidelné venčení, pravidelný odpočinek jsou nadřazené tomu tréninku. Protože mm -hmm. často vidím to, že prostě lidi si to neuvědomí a chtějí trénovat, učí to nějak psa, protože se to, na, to načetli v knihách, ale neuvědomí si ten základ. Mm -hmm. Když máme vyřešené ty základní potřeby a tak potom vlastně na řadě ta výchova, výcvik, trénink, ať už to o, o, vyjádřím jakoliv, je to o tom, že chci nějaké chování od toho psa a zamyslím se, jak ho to naučit. To znamená, na každé chování mám nějakou techniku. Si přivolání, můžu použít ty mravence, o kterých jste mluvil, a což je tady asi těžké popsat, ale je taková lehce bláznivá technika, kdy člověk veme pamlsky a předstírá, že krmí mravence a počítá u toho od jedna do deseti a ty psi většinou krásně přibíhají na to to můžu použít na přivolání a dalších 10-20 mhm. her. Mám potom něco na chůzi v nohy, mám potom na práci s vodítkem, jak pracovat, jak správně dlouhé vodítko zvolit. To znamená, každý ten jednotlivý problém má nějaký, nějaké řešení a v celku mi to pak dá toho vychovaného, vytrénovaného a slušného jakéhokoliv mhm. a psa. Mhm. No, my jsme třeba naučili našeho se, že si sedá před přechody pro chodce. To je, to, to, je naprostá radost a už to dělá i sám, jo. To je věc, nádhera. No, my vám to ukážeme. Je možná, a to se ještě domluvíme. A co já tady povídám, to by se vám přivedem, abyste zjistili, jak je to nevychovaný pejsek. To je, Dobře, no, to uvidíme. Robert Zlocha, hostem dnešních blízkých setkání. Já se zblázním, prostě takových otázek mám na Roberta Zlochu Lochu, potřeba jsem se zeptat, ale to je my, my, pejskaři, teď už to můžu říct, je toho hodně. třeba ta věc, že když někdo venčí psa a vidíte to na lidech a on tak jako vočuchává po ránu, jo, a teď do trávy a tady, a kde byl jaký pejsek, tak na začátku, když jsem to neznal, jsem říkal, to je nechutný, bůh co tam jako vočuchává, pak jsme se dozvěděli, že ten pes to potřebuje, že si jde přečíst straní noviny a že já mu tu jeho procházku musím věnovat a umožnit, aby zjistil, kdo už byl ve kdo ne. Je to správně. Přesně a já jsem rád, že to říkáte, protože mnoho lidí si myslí, že procházka se psem je, že pes jde a projdem u nohy a se psem, já nevím, dva kilometry a to je venčení. Tohle je velice ochuzené venčení. Pro toho psa ten základ je právě, že se může, že může čichat, může číst ty noviny, maily, e -mesky, jak říká jedna klientka na SMSky, ale PSMSky. je hezký. to <laughs> je krásný. A vlastně jeho to unaví často daleko víc, než kdyby, kdybyste s tím sem běhali, protože to je mentální unava. A samozřejmě u toho je i ten fyzický pohyb. A je, je jí skvělé s tím sem pak si chvíli třeba zatrénovat, mm -hmm. nebo že má nějaký sociální kontakt s nějakým Pejskem nebo s nějakým člověkem. Ale to čichání, to by mělo tvořit vlastně například 80-90% těch aktivit. To je ten, ten zdravý základ, na který se potom nabalují ty další aktivity. No, já si to myslím. Druhá věc, jdeme venčit, jde proti nám někdo se psem, ten pes štěká už z dálky mm -hmm. a panička nebo paníček řekne, je nechoďte radši k nám blízko, on nemá rád jiný psy, on by ho mohl kousnout. Já si vždycky říkám, jako, že to je chyba toho majitele, proč to říká tak z dálky není socializovaný ten pes, tak proč ho nevychovali tak, aby se mohl očuchat s tím druhým, teď oni to mají tak rádi, pozdraví se, řeknou si, co je novýho, nevyskočí po sobě, pohrajou si. Mm, opět, špatná představa, nebo je to tak? Záleží. Ten pes může mít předtím nějakou traumatickou zkušenost, nebo právě, že nemá zkušenost ze psy a má z nich strach, a obavy. A ta majitelka pravděpodobně ví, proč to říká, protože měla tu zkušenost, že ten pes vyjíždí, pse. Mm -hmm. Takže teďka má strach, aby se to neopakovalo. A dělá, dá se říct správně, protože nechce, aby se to opakovalo. Ale ta chyba je v tom, že ty lidi to potom často neřeší, že zůstanou u tohle z toho, že nechoďte ke mně, ale vlastně už se nepohnou dál. A v tom zase přichází na řadu například ten trenér nebo to vzdělávání, kdy vy zjistíte, jak nastavit ty situace, vzdálenost, intenzitu, jak vybrat toho druhého psa, aby ten náš to zvládlo, i když je například reaktivní. Agresivní, aby se v té situaci situaci cítil bezpečně uh -huh. a byl schopný do toho kontaktu postupně do většího, intenzivnějšího a postupně i s dalšími psy. Takže nemusí to být špatně to, co udělala ta paní. Špatně je, pokud v tom zůstává dalších 10 let a vlastně nesnaží se s tím nic udělat, zvlášť pokud je ve městě, kde ten kontakt s těmi psy je pravidelný. Pokud uh -huh. žije někde na vesnici a potkám uh, psa jednou za rok, tak to, že takhle jednou vyvádí a já ho odvedu dál, uh -huh. tak se vlastně nemusí o nic jednat. Ale pokud žiju ve městě, a uh, tak si myslím, že. Ten pes i majitel můžou o hodně přicházet, pokud uh -huh. nemají možnost vlastně jít do žádného kontaktu a ten pes jenom pořád štěká. Protože my ho můžem, on nemusí být kamarádský nikdy. Nikdo uh -huh. je introvert, nechce se kamarádit uh, s každým, ale minimálně ho můžeme naučit ignorovat ty ostatní psy a projít kolem nich tiše, respektovat to, že ten náš pes nechce se potkat s tím sem, to je úplně v pořádku, ne každý pes se chce uh -huh. potkat s každým, ale dát mu možnost to v klidu zvládnout tím, že třeba toho psa obejdeme a nebudeme na něj štěkat. Ano, e, trestání psa. E, to bys e, o víkendu na chalupě utekl ze zahrady, nevíme kudy, a běžel k sousedům. Chtěli jsme mu dát najevo, že tohle se prostě nedělá, on se vrátil bez problému. E, jak to udělat? Jako uhodit toho psa, zvlášť toho vypetá, oni jsou na to hodně citliví, to asi hmm. neudělat. E, ale jak mu dát najevo, že tohle se prostě nedělá? Jako vysvětlovat nebo v tu chvíli, a někde zase píšou v chytrých, v chytrých příručkách, že za chvíli už ten pes neví, co udělal a za co je vlastně ne, trestán. Co tam, radí odborník? Pokud byste chtěl trestat, tak sluchli majitele. <laughs> Aha. Ale toho psa ne. A to psané. Pokud by ten trest měl být zrovna. efektivní, a tom trestu bych se tam chtěl vyhnout, ale pokud by měl být efektivní, tak by to muselo být přesně v ten moment, kdy ten pes utíká. Pokud ten pes se vrátí, tak ho učíte, že když se vrátí, dostane trest. Čili pak už mu nebude Takže nadat? příště zdrhne, ano, ale už se mu nebude chtít vrátit. Takže to řešení spočívá: my se často zamýšlíme nad tím, co udělat, když. Mm -hmm. Ale daleko důležitější v tréninku, mnohem, mnohem, mnohem víc, než se na první pohled zdá, je zamyslet se, jak tu situaci příště udělat, aby ten pes buď tu chybu neudělal, anebo abychom ho naučili, co má dělat. To znamená, já můžu se podívat, kudy ten pes utekl, mm -hmm. ale udát lepší zábrany. To jsme udělali? Tak, skvělé řešení. A? A nebo, pokud tam je nějaká díra v tom, tak učit toho psa... No. Když jsem tam, nebo když tam je ten dohled, že tam nemá chodit. Pokud tam má projde, tak ho hned vrátím. odměňuju ho například za to, že je na té zahradě, ale nejlepší je pokud ten bez uteče, protože on už zjistil, že to je zábava, že pravděpodobně se odměnil tím, oh. že podkalí na psi, prostě nové pachy a tak dále, tak nejlepší řešení v tu chvíli je skutečně zábrana, a případně psa mít pod kontrolou nebo mít nastupovat se na nějakém dlouhém laně, když mu nevěřím a, hmm. a jsem, jsem tam přítomen, a on by mi mohl utéct. Já to vidím, já to vidím, jako vidím jedinou možnou variantu, jak to udělat dál. Roberte, náš Tobiáš má každou první sobotu v měsíci tobogán na vodítku, kdy navštěvuje pejsky. Co kdyby jednou taky navštívil psího trenéra a my jsme vzali to, by se přijeli za váma, abyste se nám na něj mrknuli. Jako, co už umí? On vám ukáže to mravenčení, pas umí, pas umí dát, pas umí dát, dvou tak rozrušen z toho. Co to takhle domluvit? Jsem pro? Jo, mm -hmm, jasně. Výborně, takže tobogan na vodítku, nebudeme se loučit na dlouho a já myslím, že to bude velmi praktické pro vás, pro všechny, kdo máte doma pejska, ať zjistíte, co se s ním dá všechno provádět. Roberte, moc děkuji za to, že jste dorazil a děkuji za tu ochutnávku toho, co všechno se dá s pejsky dělat v dnešní moderní době, když už jsme jim malinko víc nahlédli do jejich duší. Já děkuji za pozvání a příjemné povídání. A pozdravujte maminku, je to moje pravidelná posluchačka, prosím, na to bych zapomněl. Maminko, děkuju. jak se jmenuje maminka? Eva, Evička. Evičko, Evičko, máte v kus. Máte vkus. Ano, děkuji. Skvělá leši, moc děkuji. Přijde mě na mě ta cvičák. Je radost. No jistě, a bude ta maminka Může na cvičáku? Ne, ona je z Moravy. Z Jižní Moravy. No Ale to... uslyší to. No, ne, ať přijede na cvičák. Dobře, já já si, Musíte si maminku vycvičit. <laughs> Robert Zlocha dneska tady v blízkých setkáních. Děkuji vám moc. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.